Ty mi vrátíš koloběžku. Oj. Vypadá to moc hezky. Dorazil Milda. Čau Mildo. Čau. Dobrá podražka. Čus, vítám tě u dalšího weekly vlogu. Minulý týden si viděl, že byl hodně náročný. A já jsem se rozhodl, že dneska si dám, dejme tomu, říkejme tomu volno. Protože teď jdu na garáž a někam jedem. Tak buď ready. Tak, jsme na garáži. A Hanuš tady čeká. Protože já jsem měl trochu zpoždění. Asi tak přesně hodinu. Hane, čau. Čau. Co je? Hej, no, ty vůbec nestíháš, Hane. Já? Fakt jako. To je hrozné s tebou. Člověk se snaží tady vstávat brzo ráno a ty stejně prostě přijedeš pozdě. Já jsem přijel pozdě, ale ne o hodinu, a tak o hodinu a půl podle mě. My se totiž na začátku bavili, že pojedeme v 8. Každopádně, máme odtahovku. Víš, co to znamená? Mhm. Jo. Přesně to. Takže, jedem. Update. Už jedem dlouho, mě to nebaví. Za chvilku už tam budem. Jedem na dvě místa. První je místo, kde jedem vyzvednout auto. Na které se těším jak malé děcko. Mega se těším, až ho uvidíš, tak budeš mít strašnou radost. Druhé je zase jinde to místo a tam se jedem podívat, protože tam mám schovaný jeden projekt, který se už, jenom se dělá ten projekt. Podle mě to je rok už určitě, že? Jo. Jo. To už je přes rok. To je přes rok. No prostě rok už se s jedním, nevím, jestli to je auto vlastně, s jedním projektem se prostě už rok něco dělá, už se to pomalu dokončuje. Bylo to velmi sofistikované a složité. A jednou se tam pojede, jak to vypadá. Jednou se domy co jak dál, když tam pojedeme dodělat nějaké věci my. To ti samozřejmě neukážu, protože je to přísně tajné. A kdybych ti to ukázal, tak bych tě musel asi, nevím, zamknout na záchod. To je náš ještě plán. První se jdem pát na to místo, kde máme ten projekt. A potom pojedem pro to auto. Já se těším. Těšíš se, Hane? Moc. Fakt jsem zvědavý, jak to bude vypadat. Hlavně, jestli ta barva jako vypadá tak, jak na tom obrázku, co si posílal. No tak uvidíme. Tak uvidíme. Já jsem hlavně ještě nikomu neřekl, kam jedem. Takže... Jedem! Právě doražíme na přísně utajovanou adresu, kterou ještě nikdy nikdo z vás neviděl. Možná to tady trošku poznáváš. A možná poznáváš i tohle auto a tuhle adresu, protože jsme u Mildy ve Foliasetu. Já vím, že jsem to hodně dramatizoval, ale to bylo jen tak vlastně. Nebylo v tom nic složit, ale BRZ-ku tu stojí, dívej. A tam je Lukin. A Mildu tu nevidím, ani Mildové auto, takže začínám být lehce nervózní, ale uvidíme. Už za chvíli se dozvíš, co jsme tady přijeli. A bude to velký, bude to mocný, bude to hell. To říkal nějaký ten týpek, že vždycky? Bude to mocný, jo, DJ Ricky. Bude to mocný, bude to hell. Takže bude to mocný, bude to hell, jdem se na to podívat. Já jsem tady dneska přijel pro S13. Yes, už je dolepená. Ano, je šedá a byla šedá. A to může tenhle člověk. Jo. Protože já jsem ji chtěl dát do mentolové, ale nakonec jsme se rozhodli, že ji dáme do šedé. Teď je to šedá s takovou decentní metalízou jenom. A vypadá to dobře, je to čisté, bude tam jenom takové decentní křidelko, vyáčkované kola a nic, to je všechno, prostě to necháme takhle. Takže, jo, ještě jsme uvažovali, že možná dáme žluté folie na světla, ale to uvidíme. Takže teďka to jdeme naložit a konečně s tím letos ještě můžeme jezdit a natáčet a dělat věci a já se na to strašně těším, protože tohle auto je prostě úplně dokonalé, hlavně s tím motorem. Že ale SRK jsou nejlepší motory na celém světě! Jo. Ne? Ne. Dobře, no. No uvidíme. Já myslím, že už jsme se poučili. Tak poučili jsme se, to víš, že jo. Myslíš, ne, protože tady je taky. Jako je. Jede, no. Uvidíme. Ale Milda dojede ještě k nám potom na garáž dolepit přední okna, tady pruh na okno a takové detaily, ale my to teďka naložíme a na garáži si to doděláme a půjdeme s tím natočit nějaké pořádné video. Takže konečně S14, kterou máme na merči, tak už máme ready. A je to prostě jenom nastencovaná svině, nic víc tam nebude. Tady nebudou žádné tribaly, nic, bude to úplně clean as fuck. A budete jezdit po zemi. Tak co, jdem nakladat? Jo. To je jak ta garáž F1.
To voní. Brutálně to voní. A co to je vůbec? Má to smysl, jo, na tu D1-čku? Dobře. Má to lepší impact aerodynamicky. Má to víc koní, jo? Ještě než půjdem... O bože, bože. Jako, jestli je něco hodně, tak je to tohle auto. Tohle je fakt morda. GT3 RS. Nemám slov vlastně ani. Tohle je fakt jako masakr. Já bych si to strašně chtěl svést. Takže vidět, že to má i klec. Tohle je umělecké dílo. To není nic jiného než umělecké dílo. Jinak tady mají kluci ještě R8. Tady mají nějakého Mergla. Tady dělají Volvo. Ale, dobrý den, čau. Pane, čau. Jak to jde? Ty vole, bej to lepší, tak už to nevydržím. Tak jo, tak jdem se pát, co tu máte. Luky tady má tohle. A tohle jsem ukazoval už v nějakém videu. Tuším, jak se lepil PS-ko, že? Nebo něco? Myslím, že ano, ale kámo, už je to jinak, to se už tam víc. No já to vidím a já bych chtěl tohle. Tohle no, to je nejvíc. Ale tohle není tak podstatné, protože mi se teďka... Jo, Luky mi mimochodem dal dvě autíčka. Dal mi tohle Trueno a Erik 7. Protože on nemá moc japonský, ale říkal, že mi nějaké sežene. Ale teď se tu bavíme o různých autech. A tady má třeba sbírku z Rychlá zběsile. 14. Tohle je Eclipse, RX 7, to je to Vento, to mají ten kluk teďka v Česku. Jasně. Tady je Sky. No a co tu máš ještě zajímavého teda takového? A tohle není tvoje kompletní sbírka, předpokládám. Ne, když se podíváš tady na zemi, tak tady máš toho spoustu, že jo, co jako vybalujeme zrovna kola nebo zabalujeme. Oh, já dívej se, co jsem našel. Ne, tady je první vydání, to dělat nemůžu. Teď ty říkáš, že nemáš japonské auta, já jsem tady našel. A tady to je sama? Jo, akorát je trošičku v jiné edici, se podíváš jiný kolečka, jinak udělaná trošku lepší polepy. To nebylo první vydání. To je mazec. A kolik teda máš celkem těch aut? Až to mám říct slušně, tak 3 prdele. No dobře, a tak jako reálně nevíš. Nevím, hele, tady na té jsou... myslím tak 800. Ty krás. Já vás to nezdále kolem 800. Hele, tady jenom v těch zemích je třeba další 300, jo. Takže ono to je jako... A tam mám je, to je Super Mario. Jo. To je husté. No právě, že jo. Já sbírám primárně brouky, busíky, jasné, Porsche, jasné. Filmový auta. No, to jsou blbůstky, že? Zajímavý koníček. A tak, dobře, tady je 800, tady je třeba 300, tak jako bavíme se o tom, že máš kolik, třeba jako 5000? Ale já si myslím, že víc ne. Víš co, ale teď zdívám to, co mám jako nejradši. Jasné. Jo, a jako asi ty nejzácnější, řekněme. No a vlastně ještě další nejzácnější zlory na zemi. Ještě tady máš další, to jsou všude jenom autíčka. A to jsou třeba jako, to jsou super treasure hunty, a to jsou takový, který si jako jsi schopen i najít. Takhle vypadá normálně autíčko, že jo, který si najdeš prostě v tom, že jo, v dráčiku nebo někde. Jasně. No a tohle to je autíčko, který v tom dráčiku teoreticky najdeš taky. Jenomže to je special edice tady toho a je pod ním takový zlatý plamínek. Čo, na té kartě vzadu. Aha, a to znamená? Že to je, že jsi našel poklad. Tohle to autíčko koupíš za 50 korun. Ano. Tohle teoreticky taky, ale prodáš za dvojku. Jak to? No, protože to je právě plamínek a protože to je super treasure hunt. Tak asi pár sběratelů utrhlo přirození. Že jsem to prozradil. Takže když tam jako vidíš ten plamínek, ale jako v čem je to jiné to auto? Vidíš to sám, to je stejné auto. Ale prostě tady tohle to má nějaký lakování, jasně, nějaký chápu. Kolečko. Aha, a tohle je prostě jiný nalakované. A tohle to má jiný lak. A je tam ten plamínek. Je tam ten plamínek, má to třeba gumový kolečka. Mm-hmm. Jo, že to má... Jo, už to vidím, aha. To, že to má gumový kolečka. Aha. A je to prostě celý propracovanější, ten lak je daleko hezčí. Jo, vidím to. Prostě má to jiný ty polepy a tak dále, tak dále. Nice. No a ten plamínek zatím. Aha. No a sběratelé si kvůli tomu utrhnou přirození. Fakt? No, jasný. Takže takovýhle koníček, když se nechceš bavit jako jenom velkým autama, ale když jdu malej. Tak a teď se tě zeptám, máš vysoký rozleštěné a na všem máš keramiku? Děláme na tom. Dobře, takže příště až přijedu, tak všechny tyhle auta budou mít keramiku. Věde jak ne. Kluci, příště až přijedu, tak všechny ty autíčka musí mít keramiku a rozleštěné musí. Jo? Věde jak to tak nebude, jestli ne, tak si beru všechny ty supry. Hej hoši, hned na to. Jinak tady tohle je tady. To je vlastně taky tvůj kousek, že? Jo, taky moje, no. No, ty to máš trošku víc, ale to by se tady byli podle mě asi tak 6 let. Tady akorát vymýšlíme teďka, do čeho polepíme 92. Upřímně, mě se nejvíc líbí ten tag wrap. Milda říkal, že by radši polepil něčím jiným to auto. A já mám takovou vizi, že odtahovku, dodávku a 92. chci polepit do nějaké barvy. A stráme tady do té, co, Luky? To bude, v tom bude agresivní ta 92. úplně. U mě dobrý. A nebo tohle třeba. To by tak, to muselo být špatné. Jako tohle, jestli si někdo někdy dá na auto, tak to chci vidět.
Ty si říkáš, že to se extrémně rychle poškrábe hlavně, že? Tak. Jo, tohle už je asi moc, ale. Tohle už je asi moc. Nebuď měkký. Já nejsem měkký. Já určitě chci jít na 92 do toho tech wrapu. Vlastně v tomhle je Skyline. V tomhle je Skyline. No, zajímal by mě tvůj názor, co bys si dal ty na 92, na odtahovku a na dodávku. Klidně mi to napiš do komentářů pod tohle video a my to tady jdem zbalit. Jdem se vrhnout na to nakladání auta konečně. Dobrý. Decentně tam. Tak dobrý. Jsem rád, že nám nezačalo pršet, je to velmi příjemné. Dobrý, tak. Můžeš, dopředu můžeš. Po cestě jsme se zastavili. Jenom abys věděl, tak já jedu na kolobce, na mojí kolobce jedu. A není to moc komfortní řídit jednou rukou. Počkej, tak. Ježku! Zář, co děláš? Kdy mi vracíš koloběžku? Zas to, jak vracím? To je moje koloběžka. Tam máme ty madrške, no, jak tvoje koloběžka? Tady mám Mára Mustanga. Ten byl na Blackoutu v Olomouci. Brutální auto, moc dobré to je. Tady ho máte. Mára to komplet renovoval. Teď nevím, jaký má Instagram, ale zjistím ho a dám ho tady. Vypadá to fakt dobře to auto, fakt to vypadá dobře. Je to úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí. Aha, tady se předu stejně nedostanu moc. Krasavec, moc krásné. Moc krásné, tady ještě nějaký asi na náhradní díly, co tak předpokládám. Takže kdybyste chtěli, klidně koukněte na tohle auto na Instagramu, Mára tam má natočený celý projekt. Tady jsou auta nějaké, auta. Něco. To je moje auto! To je moje auto! Ne, to je moje auto! Ne. Jo? Tak to je moje auto. No, tohle je fakt moje auto, ale. To je 36 od Honzy. Lenička i tady má teďka půjčenou a vlastně má jezdit s Ježkem a ještě nebude trénovat. Ale... Co? Zítra to budete dělat poprvé? Tohle je Nissan Micra. No ne, dobře, tohle je Ježkův kabriolet. On totiž chce, aby mu vlali vlasy, dokud ještě nějaké má, on že tady jenom za chvilku vypadají všechny. Jo, a na to vím, že GS Comfort a na klubí, tak... To nepomůže. Tak to už nepomůže, no. No jak jste na tom, proč už to nejezdí? No, už to bude brzo jezdit. Jo? Jo, dívej, tady máme motor. A tady ta chlupatá věc? Tady ta chlupatá věc. A tam ta chlupatá věc viděla? To je pelíšek mojeho pejska. Ej! No. Na místo! A on jde. No, ona se tam líbí prostě. No a kdy to pojede? No doufám, že už brzo. Třeba v Brně? A kde to má střechu? To... Ty madrčky tam budou střecha. Jo? Jo? To je FIA homologovaná... To je FIA homologovaná madrace. Jak jsi to říkal? FIA. FIA, jo. FIA homologovaná madrace. No to je přesně taková, no. Když jste chtěli, tak Ježek točí na svém kanálu i o tomto vozidle. Takže pokud chceš, tak se tam běž podívat. A pokud nechceš, tak se tam nechoď podívat. Ale nemá to střechu a bude to driftovat. A běž se pár, dokud tam ještě budou vlát vlasy, protože za chvilku žádný mít nebude. Jo, budu nosit čepku jak ty. Jo. Až prostě vypadaj, protože mi ukázat kolobku. Tak čo? Hey. Tak čo? Jsme na cestě domů a z kapoty se nám udělal meteorologický balon. Já doufám, že to neodletí ta 13, kamo. Že by se to nafouklo takhle, že by to... Že to nebude vzlétne. Snad ne? No uvidíme. Ale vezem si jí domů, to je hlavní. Byli jsme samozřejmě u Ježka a ten nám schoval klíče. A schoval nám je naštěstí jenom tady. A jsme to rychle přišli a jedem domů. Ale tak? Jdeš domů už dneska? Ale jo. Tak určitě to ještě složíme. A? Možná přemýšlím, že bych šel dělat ještě něco se svým motorem. Tak jo, já půjdu nahazovat ty gumy a p***ně na to. Jo? Jo, asi jo. Tak jiného člověk stejně pryč? No, tak klidně. Tak jo. Jestli nám teda neuletí. Ale už se nám sfoukl meteorologický balon.
Takže klasicky jsme se trošku zasekali na garáži, jak už jsme s Hanem říkali. A Hansi tady dělá motor do S14-ky. Ho kompletně čistíš, že teďka? Nebo chystáš ho na čištění? Jo. Tak, chystáš ho na čištění. Malý Peťa si tady teďka najel kompakt. Ojojoj. Malý Peťa si teďka najel kompaktem, jde si dát na kompaktu. Přijel za nama i kapr. Hoj. Já jsem už udělal folie na světla. Dal jsem i folie tady na tyhle světla. A jdu teďka nahodit nárazník, nejspíš nahodím i prahy, nasadím tam všechny ty gumy a koberce a věci. Uvidíme, co ještě všechno stihnem a zítra, vlastně zítra možná pojedeme pryč, takže uvidíme, jestli se na tom bude dělat. Ale o tom až zítra, takže jdem makat na 13. Chtěl bych tě přivítat u nového videa. Jedeme pro Winterpekáč. Tada! Já jsem dneska primárně natáčel video o pro který jsme jeli, takže část cesty uvidíš tady ve weekly vlogu a zbytek celého videa uvidíš kompletně samostatně na mém YouTube kanálu. Je půlnoc a já jsem teďka dorazil na kancel a kapr už má sestříhaný weekly vlog a vypadá to takhle, jenom jste měli představu. Tak ty čárky, co tam jsou mezi těma záběrama. Ještě, ono to je ještě horší, když to přiblížíš. Počkej, dej to tu. Dívej. Oj. Ty čárky mezi těma záběrama jsou prostřihy. A je tam úplně miliarda, ta timeline je úplně obrovská. Jak dlouho se stříhal, kapr? Dva dny. Dva dny? Tak jenom abyste věděli, že to není jen tak tam naházet nějaké záběry. Je to prostě složité, protože tam bylo teďka kolik na 120 giga záběru, že? Brutálně moc. 109 giga záběru, z toho chceme postříhat maximálně hodinu, jsme si říkali, což mi přijde úplně extrém, ale zase, když to poviděli z 7, tak je to třeba 8 minut na den, což není tak hrozné. Ale zajímá mě tvůj názor rozhodně, jak dlouhé si myslíš, že by ty weekly vlogy měly být. Potřebuji nějaký feedback od vás ohledně toho, jak dlouho se vydržíte na ten weekly vlog dívat. Proto mi to napiš do komentářů pod tohle video, jak dlouhé si myslíš, že by maximálně měly být ty weekly vlogy. My jdeme spát za chvíli a uvidíme se zítra. Dneska jsem ti nic nenatáčel, protože dnešní den stal úplně za p***. A on to vypípává. Fakt? No dokážeš si představit, co jsem tam řekl, že prostě dneska byl fakt špatný den. Neměl jsem vůbec chuť nic natáčet. Upřímně jsem chodil po garáži a říkal jsem, že prodáme všechny auta a že se na všechno a malým jsem teda jedno prodal, už mě to přešlo. Fakt, jo? Já jsem se najedal, už mi to přešlo. Prostě dneska nebyl dobrý den, já jsem se rozhodl, že to prostě natáčet nebudu, protože jsem nechtěl, aby celý den byl jenom píp. To asi chápeš? No ale teďka jsme na benzínce, rozjímáme tady všichni nad životem a nad tím, jak je SR-ko výběrný motor. Dívám se tady na dvě krásné auta, protože tady porovnáváme teďka křivky dvou aut, které jsou strašně krásné. 13 a kompakt. 13 a kompakt. Co bys si vybral ty? Jak to leží, že? Ta 13. Teď to ukážu trochu blíž, když už jsem dneska nic nenatočil. Tak 13 už asi nějak jede. Řešili se tam dneska nějaké ještě věci. Ale ježiši Krista, to je tak krásné auto. No a vedle toho samozřejmě stojí tenhle krásný kompakt. Nedali jsme tam ani prahy, protože s prahama nevyjedem z garáže. A proto jsme se rozhodli, že tam ani dávat nebudem. Teda budeme, to natočím asi. Zítra budeme zvedat trošku to kolo, protože nám to přijde decentně nízko a škrtáme úplně všude. Takže to budeme trošku zvedat. A tak, když máš na den, tak se na to vyser. Fakt to nestojí za to. Takže vidíme se zítra. Zatím.
Ahoj, máme tady další den. Musím se přiznat, že mě extrémně bolí hlava, protože jsem v noci ještě dodělával pro klienta nějaké věci, které potřeboval na ráno, takže jsem chtěl spát dost pozdě. Trošku jsem se dospal, ale víš, jak to je, no, když spát pozdě. Prostě mě úplně moc třeští hlava. Jsme právě teď na garáži a jdeme natáčet reakční video na novou Forzu. Díky tomu, že spolupracujeme nějak s Xboxem, tak máme spoustu dalších informací o té nové Forze. Určitě bude tohle video už na mém YouTube kanálu před weekly vlogem, takže se na to můžeš podívat. Dáváme tam kompletní rozpis novinek a věcí. Já sám se strašně moc těším na novou Forzu, protože nám začíná zima a s tím je sezóna hraní Forzy, takže doufám, že se na to těší stejně jako my a budeš hrát s náma. Mezi tím, co tam kluci chystají věci. V minulém weekly vlogu si viděl, že čurda dodělal to auto. Teda co neviděl, on ho dělal. Teď ho dodělal a je na garáži a já mu dneska budu muset ještě udělat ten polem na to auto. I když to auto zatím nejede. Nejede. Tak co tam děláš? Mám ho natočit? No, natočit ho můžeš, ale. To je takový problém, že nedobíjí alternátor. To není potřeba. Není, no. Ale vypadá to krásně, vypadá to moc hezky. Na pár detailů samozřejmě, ale tak... To se spraví. No, nespraví. Ne... Přes zimu se to spraví. Jo? Budeš to dělat přes zimu, jo? Jo, jo. Tak to jsem zvědavý. Z race shopu se objednají nové díly a to půjde samo. Každopádně, tahle stavba fakt stojí za to, mě to baví. Ale mi se mi líbí, jak je to čisté, že to není polepené to auto. Neprutím. Jo, já vím, půjdem to udělat. Každopádně Čuda říkal, že bude aktivnější na sociálních sítích, tak jsem zvědav, protože jsem v minulém weekly vlogu dával jeho Instagram, tak doufám, že ho sledujete a doufám, že tam něco dáváš. Samozřejmě. No určitě, jenom aby. Takže, já jdu. Pa. Oj. Mezi tím na garáži tady kluci chystají věci k natáčení. Jedno světlo, druhé světlo, třetí světlo. Já renderuju. Render po 10. weekly vlog, který jsme měli vydat včera, tak nevyšel. Protože... Mě to nahlazí jedno, kapře. Ale já se to nemůžu, já nevím co s tím, zkoušel jsem všechno. Tak jsem to udělal jako na punk, ale funguje to. No. Dobře. No, a jdem prostě natáčet. Tady máme video, tady máme nepořádek. Červený gauč. Jiříku, červený gauč. Ten tebe čeká, nevím. Tak mi jdem. Ty vole. Tak jdem. No, tady máme prostě puštěné OBSko, abys věděl, jak to funguje. Každopádně máme tady od kluku prostě už připravené nějaké linky k Forze. A teďka si o tom jdem pokecat a ukázat si to. Upřímně, já už bych radši tu Forzu hrál, než bych teď o ní něco říkal, ale ještě ji pořád nemáme. Takže jdeme na to. Jiříku, proč ti to tak trvá zase, hej? Důležitá věc, která se dneska stala, tak je ta, že dorazil Milda. Čau Mildo, čau. Jak se máš? Ale já už se mám dobře. Jo? No, nebo už jako byl jsem na rodinné záležitosti smuteční. Já jsem tě v pondělí právě nechyt úplně, ale ukradl jsem si to auto, protože už jsme na něm chtěli dělat a chtěli jsme se projet. A ty jsi dneska dojel a dodělávali jsme ještě poslední detaily, což byly kliky a tonování oken. Jasně. Dělal jsi mi zase klasicky i ten můj oblíbený pruh na čelní okno a ty jsi říkal, že bychom mohli připomenout jednu věc. Hele, tak připomeneme akci na tonování skel s kódem Footbokem, myslím, že byl kód Footbokem, aha. Takže pojďme Footbokem a 20% sleva na veškerý tonování. Ok, takže když přijdeš k Mildovi do Foliasetu a řekneš, že jsi viděl třeba tohle video nebo jakékoliv jiné video a že víš o tom kódu, tak Milda ti dá slevu na tonování autoskel. Přesně tak, začíš Footbokem a automaticky sleva 20%. Tak jo, děkujem, to jsem rád. No jinak tohle byl projekt, který jsme... Vlastně dělali teďka letos první, že? A ještě nás čeká tohle, Mildo, odtahovka, pak jeden super tajný projekt, který chystáme, potom ještě jeden tajný projekt, který chystáme, takže máme toho hodně, všecko ti to samozřejmě budeme točit a všechno to budeme dělat úplně rozmanité a takové jiné. Tuhle jsme zvolili nakonec šedou, i když já jsem chtěl z začátku mentolovou, ale kluci mě ukecali, to nedělám a myslím si, že nakonec dobré, ne? Že to je takové prostě střízlivé, čisté auto. Ale jo, je to takové jako clean style, to není, ale je to hodně na zemi, ale... Trošičku, my jsme to ale včera zvedli, protože už to bylo fakt hodně. Líbí se mi, že to je prostě fakt čisté a je to originál, tak jak to bylo ve své podstatě. A tam je nějaká perleť, jsem si všiml, že v té folii. Není to perleť, je to metalíza. Aha. Takže je to vlastně, je to dá se říct skoro původní barva. Ona je hodně podobná, je hodně podobná. Barva byla takřka stejná, takže... Já jsem rád, že jsme to zvolili. Já jsem ti neukázal, ale já jsem totiž profesionální wrapper, Mildo. Tak, počkej. Já jsem polepil přední světla do žluté folie.
Tak já ti to jdu zhodnotit. No, není to pejdání, mám tady vlnky. Jestli můžeš teda, tak můžeš nastoupit. Jo? Jo, můžeš. Tak jo, končím tady se vším a jdu dělat k Mildovi. Takže se vidíme ve Folia setu v Brně, protože jdu lepit ty světla a folie. A mohl bys mi dát kurz, já bych si to chtěl trochu naučit. Tak ty 92, to asi budeš potřebovat. Jo? No, to jsme se bavili, že Milda mi dá trošku kurz a asi tak o kilometr víc folie. A naučím se lepit, protože z tohohle budou lítat lamináty a kdybych měl jezdit za Mildou po každém závodě to dolepovat, tak podle mě už mě za chvilku nechce vidět. Takže jsme se rozhodli, že mi dá takový rychlo kurz lepení a naučíme se to. Možná byste to mohli natočit a trošičku to ukázat, jak to jako funguje. Co? Jo, jo. Jenom tak... jako rychlo kurz pro všechny. Tak. Tak jo, tak my se jdeme ještě pokecat. Ještě jedno, pokud bys si chtěl, tak se Mildovi ozvi. Tady máš jeho Instagram a tady máš jeho číslo a jeho e-mail a jeho adresu, kde bydlí. A vidíme se zase u dalšího lepení. Tak Mildo, zatím čau. Čau. Hej, takže omlouvám se, protože jsem zase klasicky dneska hořel a nestíhal jsem moc natáčet, ale tak nějak zrekapituluju, co se dneska všechno dělo. Ráno jsem vstal, řešil jsem problém, protože jsem úplně idiot. Ztratil jsem heslo k jednomu účtu, který jsem potřeboval a byl to velký problém. Zjistil jsem, že jsme to řešili vlastně od rána, že? No od včera šel večera. Nakonec, díky bohu, se to vyřešilo, všecko je cajk. Potom jsem dělal věci na kompu, potom jsem jel s textilem a s věcma, sedali do výroby všecky. A teďka jsem na kanclu, vydali jsme weekly vlog, trošku se zpožděním. Jiřík tady chystá a stříhá další video. Plus jsme začali dávat teďka YouTube Shorts, pokud nevíš, co to je. Na YouTube to vypadá takhle, no. Jo, jsou to jakoby takové vlastně reelska na YouTube. Mimochodem to zkoušíme a má to 7122 zhlednutí. A dneska jsme to tam dali úplně random, takže z toho mám velkou radost. Vlastně se dá na kanál, ty jsou shorts a tady už je short, jak to yes. Znáte. No. Má to 1100 lajků, 26 komentářů. A zhlednutí to mělo 7,1. To je top. Ty z toho mám radost. Večer se asi půjdem projet S13, takže ti to samozřejmě natočím. A teďka, ukážu ti to, když už jsem v tom kole, tak Čuda mi dovez, protože to stihl postavit tu S13, dovezl mi tady. What? Tady je. No a my jdem teďka polepit, takže já jdu vytvořit na to polep. Budem dělat vlastně Rocket Bunny polep na to, protože samozřejmě to je Rocket Bunny. Jdem to teďka poměřit, jdem to řezat, loupat, lepit a všechno. Takže teďka je vidíš takhle, za chvíli ti udělám záběr, jak to vypadá s polepem. Nebude to nic šíleného, je to prostě úplně čistý, jednoduchý polep, tak to je originál, takže tak to chcem udělat. Takže let's go! Abys měl představu, jak to vypadá, tak vypadá to tak, že teď mám tady na malém počítači. Vlastně vykřivkuju si všechny věci, potom si je nahodím do programu na řezání. Zde. Teďka to tam budu nahazovat, mám tam už vlastně černou folii. Díky tomu, že mám větší plotr, už nemám ten malý jenom, tak můžu řezat 1,20 m, něco takového. Myslím, že 1,20 m. Tak můžu řezat takhle široké, teď tady pěkně naflákám za sebe, vyloupem, dám na přenosku a lepíme. Tak už jsme se do toho vrhli. Vypadá to nějak takhle, zatím tam není nic vidět, ale když to vyloupneme, tak tam uvidíš nápis. Akorát mi to prořezává, tady to je vidět, tak to budu muset ještě trošičku doladit ten přítlak. A teď už to dořežu. Tam každý vlastně změna toho přítlaku v gramech znamená prostě obrovský rozdíl, takže to musí vždycky vyladit předtím, než jdeš řezat. A někdy jsou s tím fakt nervy. A tady mi to třeba prořezalo úplně. Jo, je to teď to prořezalo, super. Jsem v tom prostě ještě amatér, učím se to pořád, jako něco jsem nařezal, ale tak člověk se furt učí. Takže tak, už se mi to povede jednou rukou. Tak a takhle nějak vlastně vypadá proces řezání těch polepů. Jednou rukou se to dělá výborně. Tak, ještě to samozřejmě doloupu, tady chybí ta ruka, ta je tam schovaná, tu vyloupem, pak to jde na přenosku a pak na auto. Takhle jdu teďka nařezat úplně celý polep a pak to jdem lepit. Aby toho nebylo málo, tak krom polepu, tady je prase Rocket Bunny, tak dělám Čurdovi ještě custom potisk na jednu z našich mikin, tohle krople logo, a dělám mu tady Instagram, tady mu dělám prase, tady tohle, ale v černé, a tady dozadu je napis Rocket Bunny. Takže jdeme na to!
Tak, auto máme dolepeno. Já teďka jdu pro svoji třináctku a jdem se vystakovat na benzínku a tam si obě auta ukážem. Čuře, jak se ti to líbí? Jde si. Boží, je to super. Tam si. Super. Tak jdem to dodělat. Já jdu teďka ještě pro to auto. Čuře ještě bude lepit podběhy. Ty mu ještě chybí a na to už mě nepotřebuje. Takže já si jdu pro svoji lásku. Dár? Čest. Máme hotovo? Co na to říkáš? Nic moc. Nic moc? Jako ten předek se doladí ještě, ale jinak to vypadá dobře. Jdeme se na to podívat. Jsme tady v takovém japonském osazení trošku. Takže máme tady moji třináctku, čestivého Civica a Čurdovou třináctku a Honzovu Miatu. Jste. Máme to dolepené. Ještě si to potom vyvezem tam na placek, ať to ukážu úplně do detailu. Ale takhle to vypadá. Půjde to ještě dolů, takže se nemusíš bát. Čurda to má teďka zvedle, protože má úplně rozkopaný příjezd k baráku a musel to zvednout, takže to se bude ještě ladit. Tady chybí ještě jedna stickerska a možná budeme dávat ještě něco na předek, uvidíme, a clonítko. Ale každopádně takhle to vypadá mega v hrotu. Tady je to prasátko Rocket Bunny, co jsme o něm mluvili. Zadní ducktail. Takhle vypadá Rocket Bunny zadek na 13. A takhle vypadá jenom čistě složený s nárazníkem. Já jsem Čurdovi udělal ještě tu mikinu, ti ukážu, jak vypadá finál. Tady má to prasátko. Tak, tady má Instagram. Tak a ze zadu na mikině má ještě logo Rocket Bunny. To je čisté to auto. Takže to je, co se týká Čurdové třináctky. Já jsem rád, že už je ready. Ještě zajíždí motor. Počkej, motor, jak si ukážeme ještě. Yes. Ti, co viděli weekly vlog z minulého týdne, tak viděli ten motor, a ti, co ne, tak ho vidíte prv teď. A je to tu krásné, uklizené, vylakované. Čestě říkal dneska vlastně, že je to poprvé, co máš vylakovaný motorák, že? Jo. Jo. A máš radost? Jo. A už bys tomu chtěl založit, že? Jo. Ale nemůžeš. Ne. To je dobře. Musíš to pořádně zajet. Pořádně. Každopádně ta barva se tam mega hodí k té žluté. To se musí nechat. Takže za mě úplně super. Určitě o tomhle autě netočíme úplně poslední video. Tohle dávám jenom do weekly vlogu, ať máš přehled. Potom to máme čestivého Civica, ale o tom nic nevím, takže mi o tom něco musí říct čestě. Čestě? To je normální sport. Sport Civic. To máš na daily. A ty kola jsou, ale co to je? Ozeta? A jsi s tím spokojený? Ne. To je dobře, protože to vypadá hezky. Někteří možná budou říkat, že to je sekačka. Je to sekačka, ale má to styl. Mně se teda, jediné, co se mi nelíbí, tak je ta řadící páka. To vypadá jak v tranzitu. Ale jinak je to super, mě to baví tohle auto. A na to je docela dost dílu i, že? Že se teda jako dost modifikovat. Ano, dá. Super. Super. Ty s tím máš nějaké plány? Zatím ne. Jak to? Hlavně, že to jezdí, že? Přesně. Lepší, než se v tom vrtat furt. A tohle jsi tu dodělával? To je originál z Cyberka. Dával jsi to tam ty, nebo jsi to tak koupil? Dával. Jo? To je celé předělávané. Vlastně. Jo, je to jako celé to dělal, jo? Aha, okej. Okay. Já nejsem teda moc příznivce těch chromových světel, ale tady to nevypadá vůbec špatně, no. A počkej, ty jsi teda jakoby dával Prahy, nárazníky a světla jsou z E3. Aha. Originály, předky i zadky. Okej. Okay. A tohle má jaký výkon? 85 kW. Jo, to má jenom 85 kW? A tak když chce, tak to letí, ne? Já mám rád Civiky, i když nejradši mám, tuším, 5Gčko. To mě baví nejvíc, dáme ti tady obrázek. Ale tohle, to je jaký ročník tady tohle? 2001, jo? Tohle taky vůbec nevypadá špatně. To i podle mě dost dostupné, ne? Není? Fakt? Je. Přepálené ceny na tom jsou hodně. A kolik to teďka stojí třeba? V topu tak 90. 90, jo? Ale ve sportu? Ve sportu, jo. OK. No parádička. Parádička. Jinak Čestě vlastně z velkého procenta pomáhal Čurdovi, co se týká motoru, a dával mu zázemí i jako garáže dost. Říkám to správně? Říkám to správně. Má tam i Instagram Čestě, takže když budete chtít, tak se nemůžete podívat taky. On tam dával i nějaké fotky ze stavby. Tady je moje třináctka. O to budeme točit taky solo videjko teďka. Projíždíme to, dneska se tam nainstaloval blow ventil, tak to zkoušíme. Zajíždíme a tak, nebo spíš jezdíme teda. A trošku to začalo hulit, takže... Hane, možná chcípne další jezerko, máš radost? A musím koupit další držák. Na co? To ne, já jsem říkal, že jestli to tady to chcípne, tak to zapálím, protože to není možné už. Uvidíme, jak dlouho to bude jezdit Čurdovi. Podle mě to nevydrží, já dá tomu kotel. A tohle bude jezdit. Třeba je to jenom turbo, píš ne, že? Nevadí, uvidíme, ale říká se, že auta před zaklepaním jezdí nejlíp.
takže uvidíme, jestli to je pravda. No tak jo, tohle je asi všecko. Já ti ještě teďka dám tady B-roll čurdové S13-ky. Jedem domů, protože jsem všichni unavení. Já jsem dneska říkal, že budu s Nelinkou a moc mi to nevyšlo. Takže pojedem domů. Jsme všichni kao. Ještě založí a on to tady to. Yeah. Tak co na to říkáš? Dobré to je. Až na to, že od té trojky nebo čtverky, že jako ten boost bude kolísat. Jo. Hej, já jsem rád, že drží ta folie, i když je to přímo nad motorem. Já nejel jako prase! Vyndejte parky! Ale já se tomu... Já nedá se tomu žádný, ale úplně čardáš. Právě že ne, já taky ne, já taky to udělal tohle. Omotávka. Čus, vítám tě u dalšího dne. A dneska máme sobotu, máme krásné počasí. A my jsme se rozhodli s Nelinkou, že se jdem projet PSkem. Jedem dneska do Opavy na Sadrák, je tam sraz a s tama nejspíš pojedem na nějaké to running sushi nebo na něco takového, ještě nevíme. Teďka jdem umýt auto a vyrážíme na Sadrák. Mně se líbí, jak to mega pedlí, jak na tom je ta keramika. Nice. A máme hotovo. Mega naufouká vítr dneska. Krásně jsem to stihl, že mi tam 15 vteřin zbylo. Tak. Já jedem. Tak jo, za chvíli se vidíme v Opavě. Kazí tunel, víš co máš dělat? Totální pohodičku. Nikam nespěcháš a jenom si užíváš tu jízdu. Hlavně ono, tím, že to je podvozek, tak to funguje, funguje to pěkně, drží to, takže si můžeš pěkně prokruzovat zatáčky. Ten feel je z toho úplně boží prostě. Ono kolikrát to není ani o tom letět palbu, jenom prostě se tak vozit. To je úplně styl. Kor tady to auto si to úplně nabízí, to je hezky. Chilluješ pohodičku. A už se ti to barví, lásko, ty stromy. Ty si tohle už je to žluté a nahoře ještě zelené. Sakry už. Tak, my jsme v Opavě. Posilnili jsme se tady dobrotama z grillu a právě probíhá soutěž o nejhlasitější auto, tak se na to půjdeme podívat a pak si tady projdeme všechny auta na srazu. Půjdeme si teďka projít ty auta, ať vidíš, co tady je.
Začneme tady, taková pěkná Audinka v matné modré. Potom tady máme Seatka. Oh, co to tam přijelo? Co to tam přijelo? No tady máme každopádně Imprezu. Renaulta v matu, 46 v kupečku. Mě baví 46 v tom, že prostě ji složíš na zem, dáš na ní kola a to auto prostě vypadá skvěle. S tím si někdo dal asi hodně práce. Je to sice trošičku pár let zpátky, ale zajímavá stavba. A tohle, to má Peťa Matušík, ale počkej, tady jsou zadní sedačky. Yes. Tady jsou, podle mě, teď mi můžete říct, já si myslím, že toto je dodělávané. Nice. Ale zajímalo by mě, jestli to je, ale asi to není dodělávané. To asi možná tak je. Protože tady jsou přímo panty, že to jako zacvakneš dozadu. To je styl. To je moc styl. Já vůbec nevím, jestli to se tak vyrábělo, nebo ne. Je to husté. Když tak, pokud to někdo znáte, tak mi řekněte, jestli se to dělalo, nebo nedělalo. Protože vypadá to hustě a teď je otázka, jestli to je někdo fakt takový kunštař, že to takhle upravil, anebo jestli to tak dělalo. Hezké. Tady máme samozřejmě Kubu Čepilu, který to tady kolem čtvrté bude pálit, ale to my už tu nebudeme. Což je škoda, teprve jedna hodina a my ještě máme nějaké jiné plány. Kdo tady bude, tak to uvidí. Tady nám přijel policejní nějaký pick-up, Seatek v kupře. Nice. Tady tohle je Michaelovo Z-ko, které dodělal, dolakoval. Včera to dělal úplně na poslední chvíli, aby to tu stihl dovést. Vypadá to pěkně, ty kola jsou zajímavé. NK. Mě upřímně nejvíc, Jožar má vlastně tuhle barvu Z-ka a mě tahle barva baví nejvíc z těch stokových. Takže za mě super. Takhle to vypadá. No a hned vedle, tady máme tohle krasavce. Nevím, proč má nastartovaného, ale podle mě, protože jede na tu soutěž teďka s CRXkem, tak jede na tu soutěž na výfuk. Si myslím já. Což i chápu, protože Hondy jsou dost specifické tím, že hodně řvou, takže to chápu. Máš vlastně takhle lístek a zapisuješ tam auta, které se ti líbí a pak to házáš vlastně na slosování. Takže teďka se tady obejdem a pohlasujem. Tak, tady máme Golfika v takovém Bloody Wrapu. To je od Michaela zase, můžeš vidět tady. Předpokládám, že to celé wrapoval. Zajímavé, že? No. A vypadá to fakt real hlavně. To je husté. Právě, to je hrozné. Hrozné? Jakože z toho bojíš? To nejlepší teďka začal poslouchat nějaký podcast o pravdě a zločiny. No víš, to se k tomu hodí, lásko. Co to máme dál? Jsem překvapený, že tu je docela dost Japonců. To dám takový zajímavý lak. Tady máme Třícu. Tohle je podle mě bracha od hlavy, si myslím já. Proč tam má hlavou už? Tady si myslím, že to je bracha od hlavy. A hned tady vedle toho stojí tenhle krásný Golf. Nice, ty kola jsou úplně masakr. Mě baví tyhle tři paprskové kola, jsou fakt styl. To mě moc baví, jak má ty kotouče vyladěné ještě. Brzdíš, jak tam krásně sedí. Moc pěkné. Oh, ten volant. Nice. Tady je vidět, že si tím někdo fakt vyhrál, ten interiér je krásný. To auto je vyladěné do úplných detailů. Super, moc pěkné. Žádné přeplaci, nic, je to úplně čisté, jednoduché, krásné. Tak to má být. Moc pěkné. Marek Banáš official, takže když budeš tak ho klidně sleduj, protože tenhle Golf vypadá fakt moc krásně. Máme tady hlavou Třícu. To je za mě nejkrásnější Tříca ever. Má to úplně brutálně vyladěné, má tam tyhle krásné kola. Nice. Hlavně hlava to hodil na vzduch, takže asi chápeš, proč to leží takhle na zemi, jak to leží. Tohle je úplně dokonalý fitment, to je úplně mazec. A já jsem fakt v životě neviděl krásnější Třícu. Hlavně hlava s tím docela dost jezdí, takže to fakt používá to auto. Není tam nic vidět, ale to auto je úplně, tady máš tak jeho Instagram. A to auto je vyladěné do úplně posledního detailu. Jo, tady má otevřený volant. Tady má otevřené okno teda. Neskutečné, tohle auto je fakt neskutečné.
Doufám, že to v životě neprodá, protože to byla úplná škoda. Co tu máme dál? Máme tady nějakého leonka, takového bílého. Bílo-zlatá kombinace. Já moc na to zlato nejsem, to víš, takže nejsem úplně fanoušek tohohle, ale má to svoje kouzlo, každopádně. Tahle Supra byla podle mě na garáži, nejsem si tím úplně jistý, ale krasavec, krasavec. Jsem rád, že tady je fakt hodně japonských aut, mám z toho radost. A hlavně tady je i tuším nějaká kategorie vyloženě nejkrásnější Japonec. Moc pěkné. No, potom tady máme tohohle Hamra, který se z ničeho nic objevil na scéně a jezdí úplně na všechny srazy a je celý chromový a já jsem zvědav, jak to ten člověk udržuje, protože to je úlet. A já jsem se bavil s Mildo z Folia Setu a on říkal, že to není vůbec jednoduché to udržovat, tohle auto. A zatím ta folie vypadá moc pěkně. No, ale je to jako hodně gangsta a nevím, jestli se mi úplně líbí celochromový Hamr. Ale proti gustu žádný disputát. Pak tady máme Mazdičku, krásnou. Kola teda, má tam nějaké menší gumy asi dané, ale jinak to vypadá hezky. Mě překvapilo to MPS, já jsem s tím jednou jel a jede to skvěle ty auta. Moc dobře. Tady máme další auto. Airlift pěkně, hudba. Zase úplně dokonalý fitment, takhle to má vypadat. Takhle to má vypadat. Potom tady máme tohohle Civica, kterého už jsem viděl párkrát, on jezdí docela dost po srazech a zase je to takový hodně bloody style. Nice. Musím uznat, že sice je tu trošičku míň aut, ale za to jsou tu fakt krasavci, úplně každé auto je tady pěkné. Tohle fačko, sleduj. Čaute. Moc dobré. Je tady úplný mix všeho, což je úplně super. A jsou tady Japonci, jsou tady auta na vzduchu, jsou tady německé auta, jsou tady auta, co mají udělaný jenom výfuk, zvuk a tak, takže tady je úplně od všeho něco. Už se nám tady sjíždí další auta i, takže to vypadá, že to tady bude dneska hodně živé. My se jdeme ještě podívat na zvuk těch aut a pak půjdeme na to jídlo, lásko. Já už mám hrozný hlad. Krom toho, že v tunelech musíš otevřít okno a pořádně to prošlápnout, tak určitě znáš i takovou ty situaci, že jsi v nákupním centru, parkuješ co nejdál. Jsem zvědav, jestli tady přijdem a budu tady stát nějaké auta, protože to mě vždycky ukážu úplně naštvat. Prostě se postavíš na parkovišti úplně co nejdál a přijede vedle tebe rozhrkané staré auto a postaví to na milimetr vedle tebe. Vyrazili jsme s Nelčou na running sushi a máme takový hlad, že jsme tady přišli, ale jsme si tady zandali úplně milion talířků a milion jich tady jezdí. Je to tady výborné. Je to tady, budem brečet, to je jasné, že budem brečet. Dobrou chuť. Já jsem si dal teďka tady, to vypadá něco jako Kalifornie, potom takové taštičky plněné a kuřecí masíčko. Mňam. Kdyby náhodou někdo nevěděl, jak funguje running sushi, tak funguje to tak, že tam vlastně v kuchyni dělají jídlo a posílají ho po tomhle pásu a ty si vlastně zaplatíš nějaký paušál a jíš vlastně jíst, dokud neumřeš, protože tě pak strašně bolí břicho. My to tak teda máme. Takže já na chvilku odkládám kameru a jdu se najíst. Takže, co jsem říkal? Naštěstí, tady stojí pěkné auto. Tahle červená, mimochodem, když jsme u toho, tak tahle červená vypadá fakt hezky, ale stojí daleko. Jenom to je vždycky zákon schválnosti, mě tak fakt přijde. Ale to je život. Jdeme nasednout a jedem domů. Vítám tě, máme tady neděli. Otvírám PS-ko akorát. A dneska vyražíme s celou partou na naše oblíbené místo. Protože jsme, pokud sleduješ naše videa, tak jsi mohl vidět, že jsme slíbili někomu, že za něma přijedeme ugrilovat. Tak dneska jedeme grilovat s celou partou, jedna spousta a nevím, kam to dáme, protože PSko má docela malý kufr, mám tady ještě boombox a tohle celé berem. Ne, to nějak narvem, lásko, to je výzva, jdem na to. Takže máme skoro narváno. Podstatou věci je to, že dneska nejdůležitější věc je tahle. Za chvíli pochopíš proč. Já bych chtěl říct, že PSko je
velmi rodinný vůz, do kterého se vlezí úplně všechno. Musíte jezdit ve dvou, ale takže to vlastně není rodinný vůz. Prostě jsme celý nákup narvali tady a ještě do kufru. A malá napověda, jsme v Novém Jičíně. A tam nás na Šelce čekají všichni chábři. A jdem grillovat tady v Novém Jičíně. Bude to náročný den, protože budeme sportovat. A já nevím, jestli na to jsem připravený. Ale koupil jsem si basketbalové šortky včera. Nechtěl jsem si je kupovat, ale nakonec jsem si je koupil. Tak jsem je rovnou využil. K tomu basketáckému outfitu máme někde i balón tady. Ale ne basketácký, ale fotbalový. Budeme hrát fotbal, basket, šipky. Něco se stalo s tou kamerou. A spousta dalších věcí. Nakřiva ta kamera. Takže dneska to bude sportovní den, budeme se hýbat. A jsem zvědav, koho z nás to položí. Já třeba mám fyzičku úplně v háji, to se přiznávám. A musím s tím něco dělat, takže je to i dobře, že vlastně jdeme dneska sportovat. Sportu ku zdraví! Tak jedem. Tak, už je nás tu velká část. Tady je Kouďas ještě. A jedem. Je to k neuvěření, ale já jsem tady přijel první. Je to velmi zvláštní situace, protože jsem tady fakt přijel první s Nelčou. A to se nikdy neděje. Takže je to fajn. Potvrzuju. Je tady kopačák vlastně. Já těším. Já jsem hodně dlouho nehrál fotbal. Hodně dlouho jsem nehrál fotbal. Tak a jsme tady. A je. Ještě nevím, jak se dostaneme dozadu. Tady je brána nějaká, tak zjistíme, jestli je tady. Tak, máme dohráno. My jsme náš tým prohrál. Vítě, jak se cítíš? Dobré. Po 12 letech nebo tak fotbal styl. Mogli, co je? Ty vypadáš zmožený. Já taky jsem nevíc běhal. Jo. A ty jsi běhal tak, Mauglo. No, dalo nám to docela zabrat, protože už nejsme úplně mladší. Randolph ten skončil v nemocnici pro jistotu. Jsem dál z ní nezačal hrát. Ježi, Čongo, ty jsi to hodně špatný, jo. Jdem se teďka. Jo. Tady pak Milan. Spojí se na sebe. Jo, tež Milanka. Spal jsem v bagru. Teď si jdem ugrilovat, hoj. Teď si jdem ugrilovat na jízce. A pak si jdem dát odvetu ještě v basketu. Přijel za náma i Meciček a dovezl obrovského draka. To jsem zvědav, komu první uletí. No ne, holky, vy byste uletěli s tím drakem. Jinak máme tady Mecikovu M235, Kouďasovu 46, Katr dovezl závodňáka. A PS. Mrtví kluci, hir. Víte, ty jsi úplně hotový. Aha, na vybíjenou. Moc neomezovač. Jo, omezovač? Ne, pravdě ne. Jako je to silné hodně. Je. Děcka minulý rok, ty mi 46. Tak já si říkám, jenom tak lehce. A da. To už byly aj plameny, ne? Nebyly ještě. Hej! Dobré, to je drakoun. Počkej, to je nějaký speciální drak, ale. Tak já jsem si na chvilku odchytil ještě z tradu. Zdravím vás. Dobrý den. Jak se máte? Výborně. Jo? Ano. Jak nám vyšlo počasí dneska, že? Vy jste ho objednal. Trošičku jsme se toho obávali, ale máme nádherně, není tu ani mráček. A kolik je tu dětí dneska? Dneska je tady takových 25 dětí. 25. A normálně máte obsazenost kolik? 32. 32. Pokud jsi neviděl, třeba my jsme točili vlastně z minulého roku vánoční video a točili jsme i průchod jakoby tady dětským domovem v Novém Jičíně. Takže pokud nevíš, jak to funguje, protože spousta lidí o tom má mylné představy, tak se klidně na to video podívej. My jsme tady dneska přijeli, že budeme grilovat, protože jsme se s dětskama o tom bavili minulý rok. Tak jsme prostě přijeli, grilujeme, počasí nám vyšlo a děcka jsou si myslím rádi. Nám to teda dalo trošku zabrat ten fotbalový zápas, nebudeme lhát, za mě super. A vám se tady daří jak jinak? Dobré všecko? Jo, nám se daří dobře. Děcka, co tu dneska nejsou, tak jsou buďte doma, aha, jsou u rodičů, nebo mají svoje povinnosti, hlavně sportovní, aha, takže jsou na fotbale naházené. Jasně. Ale myslím si, že vás ještě stihnou dneska, protože
Super, však budeme pak ještě špekáčky dělat a všecko, takže... Na jednu stranu je to mrzelo, na druhou stranu jsme rádi, že si plní svoje povinnosti, tak. Ale já myslím, že kolem třetí tady dorazí. Super, tak to za chviličku, to máme za chviličku. Každopádně, já tohle video točím proto, protože bych chtěl zase poukázat na to, že Dětský domov v Novičině má i účet, na který můžeme všichni poslat peníze. Za ty roky, co spolu už děláme, tak už tam něco přistálo, že? Určitě, ta akce vánoční byla velmi, velmi povedená. Tak? Když to spočtu z dary, které byly díky té reportáži, plus dary mých kamarádů, kteří se na to taky dívali, tak si myslím, že to bylo kolem 70 tisíc. Husté, husté. Což to je třeba super. Opravdu pomohlo při organizování těch letních táborů. Super, to jsme rádi. Takže pokud bys chtěl i ty, tohle video točíme proto, že tady máš číslo účtu a můžeš přispět i ty na výlety, na jakékoliv aktivity tady v dětském domově, na nějaké vybavení a tak. My určitě na Vánoce pro děcka budeme řešit vánoční dárek, který si ještě necháme pro sebe, ale pokud si přispět byť korunou, 100 korunou, 500 korunou, to je úplně jedno čím, tak můžeš i ty a budeme za to všichni moc rádi. A my děkujeme, že jsme mohli za vám zase přijet. A my děkujeme vám. No, já si myslím, že i pro nás je to odměna, protože zjistili jsme, že všichni máme fyzičku úplně v háji a odpočíneme si od takových těch všech běžných starostí a vypneme úplně tady s váma. Takže děkuji moc, my jdeme zase řádit. Zatím. Na shledanou. Tak, dojedli jsme. Teď se tam pouští draka. Rendová už jede? Ne, nejede. Nejede? Je u doktora teďka. Je u doktora? Čeká, co mu řeknou. Paní doktorka mu řekla, že když to bolí, nemusí to být zlomené. To je dobře. Renďa není moc sportovní týpek. Řekněme si to na rovinu, snad to bude dobré. A my jdeme teďka hrát vybíjenou. Kdo je tady nejmenší děcko na světě? Paugli. Zmenšujem na půlku. Mango, co je? Ukaž nohy. Vypilí moje břicho. Utíkám. A dej jim! Oj! Jdem si pát tady na strejdu, dívej. Čes. To zadepne to kopej. Ukaž, Renďo. Kaj si? Dobrá podražka. Skokan roku. Skokan roku. Renďo, řekni nám, co jsi dělal, prosím tě. Sportoval, nesportujte, vůbec. Jedině sport, při kterém se nemůžeš zranit, je motorsport. No, tím bych se byl úplně tak jistý. A kdy jdeme? Tenisák. Pěkné. Hladí ti tak tomu hermelinu. Já to je vtipu, víš, jak to položíš to kopejtko na ten plynový pedál a furt plný. No jasně, jo. Říkám, a frér, zajďte si to vyřídit do Ostravy, jo, říkám, jak tam asi mám dojet, frér, to zvládne, to ne, říkám, no tak jak myslíš, vole. Takže, máme dohráno, dávali jsme ještě ten fotbalový zápas, jednom klučinovi se stalo něco podobného jak Renďovi, takže už jsme toho radši nechali. Teďka jdeme rozdat medaile, nalít si šampaňské s dětskama, takové to robí bubble. A jdeme teďka ještě zapálit katrovou třícu tady před dětský domov, takže to tady jdu obhlídnout, musíme tady odstavit nějaké auta. Tohle musíme dostat pryč a zkusíme se s Katrem do ministry dát kolečko, uvidíme, takže jdeme to zjistit, co s tím tady. Prosím, všichni máte zlatou medaili. Prosím, ty už máš? Prosím. Ty máš medaili za nejlepší hraní v fotbalu. Viděl, kluci, vám ještě střelí Šáňu jako všem vítězům? Je to tím ještě! Pozor! Počkej, to je... A to se šroubuje, nebo se střílí? Střílí! Tak, vemte si kelímek. A pojďte si každý, pojďte. Tak, každý chce. Jo, děkuju. Na zdravíčko. Na zdraví. Jož. Taky medaily. Dostal medaily za Hugli vyhrál cenu za největší pupy. Tak velký kebab.
děláte? Měříme se. To měříme. Ale ty vypadáš vysoká a ty taky, ale. Kolik ty měříš, Kuby? Tak akorát. Vejde se, vejde. A mám kde je širší nebo delší? Mauglího, ten Batušek mluví za vše. Další není. Batušek mluví a medaily, Mauglí dostal medaily. Já jsem spokojený. To už je podruhé natočené. Za co dostal medaily, Mauglo? Medaily dostal za křížení nohou a za největší křikot. A za nejlepšího bagristu. Nejaktivnějšího bagristu. Tak, už nekopne, kam udělal mítky teďko. Co jste všichni vyřízení? Já mám druhé koleno, kámo, já to odpočívám. Já jsem jezdil akci. Reň, co s tím teda máš? Nic také konkrétné. Až mi to z ruky vypadla. To máš novou botu ze Spaceu, jo? Jo, je třeba udělat punky. No. Limitka. Říkám, to ještě není suché. Ty moc se potom nemlať, no. Není, no. A máš bílou botu z toho, že? Ty chodíš. Potřebuji nové boty. Však máš? On chodí tak, když u sebe těma nohama. Kámo, šmajdám. No. No, každopádně jsme všichni úplně hotoví. Jo, je tam poznat ten věkový rozdíl těch prcků a nás. Já jsem byl potom prvním fotbalem zápase úplně hotový. Kámo, jako kdyby s náma byli v lodi, tak si stíháme všichni. No a vlastně ještě jeden klučina si udělal něco s nohou, ale to nevíme co. Snad to bude OK. Ale dobré to bylo. Dobré to bylo. Taky tělocvik dneska. Dost. A zítra všichni. A zítra všichni jak Mango. Mango měl speciální strategii vikingského bojovníka. Tak. On se rozběhá a začal křičet. Říkám, to ti malí dělaj, to je jak čivavý, kamo. Mangi, co jsi dělal? Čivavu. No, běžel jsem a řval jsem. Jak jsi řval? Jak ti liana, víš? Kámo, ty v tom musím mega praxi, vole. Jak jsi hrál sám, kde jsme rozbytek? Jdeme tam. Jsme našli v džungli. Tak, my jsme ještě nakonec vyrazili za Víťou. Já vím, však si pamatám na fotku. Víťa tady staví. Tak to byla Randolfova chvilka teďka. Nic, Víťa, všechno v pohodě. My jsme dorazili za Víťou dneska ještě se podívat na jeho stavbu 92. Hej, Víťo, máš pěkné kola. Dobré jsou, fest? Jo? Styl. AliExpress, Braško, všechno. Čína jede. Trvá to, no, ale tak co? No co nám o tom, Víťa, řekneš? Co tam máš pod kapotou? Ti, co neví, tak by se měli teďka dívat pozorně. RB. Vítě staví a my budeme doufám jezdit spolu, protože vlastně tohle je 92 taky. A je tam... Červená hadra. Ejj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 j
Jezetko? Ale Vítě má jiné než já, on má GTčkové. Ale ve VTčkové to není to nejsilnější, co se vyrobilo. Aha, aha. Je to slabší, ale za to je tam ten VTi, že to můžeš líp vyladit. Jasné, jasné. No a co s tím máš se v plánu? Ještě bych možná mohl říct, či je to auto? Michal Recher, toto Evo 1, co rozbíjel, tak 10 000krát tady bylo tak 30 motorů za jednu sezonu. 30 motorů? No. Fakt? No a ty to teďka dáváš dokupy teda? Celé auto, no. Už si udělal bežbary? Pokud chceš, můžeš Vítě sledovat na Instagramu, protože on tam dává dost věcí a je dost aktivní, takže pokud chceš, tady je jeho Instagram, můžeš tu stavbu sledovat podrobněji. Ale co s tím máš v plánu, když chceš vyjet a tak? Příští rok bych chtěl vyjet. Kdo s tím proto jel, potom za tebou? Jo, to byla asi jízda smrti, to jsme Mohelničáků do kopce, nám to zašlo hrabat, jak jsme to vezli na podvalu. A z Mohelničáků jsme jeli párkrát jakože bokem. Že jsme jeli bokem, že jel tečko bokem a za ním byl bokem. Oj. Kuba tahla i ručku ještě zajízdy na, jako v tečku, aby oj. To prostě zpomalil. Že to byla jako tak třikrát. No. A to bylo jako v zimě, jo, nebo? No, bylo to v lednu, že je někdy. V lednu to bylo nějaký týden po Silvestru, nebo? Jo, jo, oj. Ale nebylo nějak hrůzně, nebo nebylo vůbec ne? Ale prostě... To zmrzlo, jenom mrzlo, to mrzlo, to bylo jako psycho. Styl. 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 A ty jsi měl předtím E36? Jo. Vlastně vy jste mohli vidět, že jsme byli trénovat v Luhačovicích, tak Vítě tam s tím jezdil a měl to vlastně pole ze Supry. Jo. Či bys mohl možná říct, proč ze Supry? Tak už to mám rád ten film. Alibi se mi drifty a Supra, ten motor je ze Supry. Tak. Tak. Hír? A hír. To je Vítě. A najdi si tuhle Supru na YouTube. Tady máš taky jeho YouTube a můžeš se podívat, kde ta Supra je a jaké mordy jezdí.
a pak pochopíš, proč má rád Vítěz Supry. A tady vypadáš trošku jinak, to je z 2018 sezony, aha, takže to je jako starý vzhled toho. Okay. Vypadá úplně jiné. On byl s tím v Hunigenu, že? Jo, ale s tou druhou, on má dvě. Dvě, jo? Slabší. Aha, aha. No každopádně se podívejte, tohle auto je brutál. Ten typek s tím jezdí docela dost, že? On, to, on těch závodů jezdí hodně. Celé FD. A celé FD. Aha. Celé. A ty z něho vlastně... ty z něho vlastně makal, že? Jo, dva roky. Styl. Ani se nevyhrál. A teď už začíná vyhrávat. Počkej, jestli byl to LL FD? Jo, Bračko. Long Beach. Styl. No a co tam plánuješ? Kolik tam plánuješ koní nebo tak? Hej, ty tam je serových 300, protože tam jsou serové truba a nic jsem s tím nedělal do teďka. Aha. Ale mám v plánu, mám nové vstřikovače s celou lištou z Evropské Supry, kdy tohle jsou 440 a ta Evropská Supra má 550 vstřiky jako velikost. Takže okay, tam dám emu a pohledím tady ty potlaky, ať tam můžu přitáhnout trošku na tlaku. Jasné. Ty serové truba budou moc. Jasné, chápu. Třeba bar, třeba 400 pár. Styl, to už je dobré. A co na to může stát tak na ryču? No jasné, bude to bezpečné. Ne, chladíš vzadu, tady budeme vzduchový s olejem. Jasné. Jako voda bude vzadu. Aha, no a tady vevnitř máš co? Tady ještě nemáš toho moc, že? Ne. Zatím sedačky, řízení to tu bylo asi, ne? Takhle? Jo, to tu bylo, no celý ten rám všechno, ještě palubovku mám celou k tomu. Aha. Že palubovka se tam, ona je taková jako už starší, ale dá se tam. Jasné. Řadička tu je vlastně nachystaná. Teď tam přišla nedávno, ručka tu je nachystaná. Styl. Mám tež s parkou už vlastně. A to mi vlastně zbylo z M3 z Bavoráku z Ameriky, tady ten volant. Jo, ty vlastně kupal, to vím, že jsi kupal M3, no. To je jediný volant, který jakoby jediný, co mi zůstalo zapta z Ameriky. Aha, no Vítě, já doufám, že příští sezonu jezdíme spolu. Určitě. Pěstičku na tobě, jak ne? Hej. Takže příští rok uvidíš mě s Vítěm a budeme jezdit 92 a budeme si klepat dveře. Styl. Nevadí, že to rozbijeme. Ne. A jak budeš dělat barvu, víš? Jo. Ale nechci to ještě říkat. Bude to styl. OK. Rendo se zase ozývá. Styl, takže pokud chcete, tak sledujte Vítu na Instagramu. On tam toho dává dost. My jdeme trošku počívat, protože jsme všichni úplně vyřízení z toho dneška. To byl mazec. Vyhomíte se. Šepot turba. To musíš to, ne? Poťapaní. Jsi hrdý, že jsi vyhrál medaily? Jsem hrdý. To je dobře. A za co? Za moje bříško. To něco stalo, že? To má zamačkaní paček. Tak. To je mačka, že? A jak je to levá pačka, mačka, pačku pravou? Ať to nemáme bordo. Levá pačka, mačka, pačku co? Pravou. Levá pačka, mačka, pačku pravou nebo levá pačka, mačka, pačka? Mačka, pačka. Tak jo, tohle je všechno k weekly vlogu. My teďka chillujeme ještě tady u Mekáče. Nejoblíbenější styl jezení mekače je na patníku. Co je, Vítě? Hospirové boty. Od kečupu? Jo, nevím. Aj. No, od hovna. Aj. To no, prostě mi nejradši takhle. Stokujeme mezi autama a jíme na zemi. Takže měj se hezky, vidíme se v zimě, vidíme se u dalšího výklivoku. Zatím čau.